dopoledne, Petr Popov. Já nechci zdržovat a chtěl jsem si chodit po příka mlčení, ale když jsem začal tady poslouchat tady tuhletu diskusi, tak se musím ozvat. A v úvodu chtěl bych poděkovat starostovi Štělerovi, že uvedl na pravou míru nepravdivá slova, co tady zazněla od pana zastupitele Mlenského. Protože když jsme opouštěli radnici se starostkou paní Šokfovou, když jsme doopravdy nechali finanční prostředky, které jsme strádali a které se potom rychle rozkutálely. A já chci jenom připomenout všem, který neví, pan Mlenský tenkrát byl předseda finančního výboru, nikdy neprotestoval nic proti ničemu, ale těch 8 let se stále vymezoval proti předchozím radám. Proti radám, který vedla Marta Šorfová a v podstatě Petr Jerava. A teďka taky mu nic nevoní. Já v tom vidím bohužel projev narcismu. Protože kromě toho, že se něco jenom dobrého udělal za jeho vlády tady na Jižním městě, jinak nic. Takže to jsem zaujal takové občanské stavěřské jako občana a že to se nedá poslouchat, ale je to 8 let, já se to na těch zastupitelstvích poslouchal stále, opakovaně. Teďka vám řeknu jenom 3 věty možná ohledně návrhu rozpočtu na tento rok. Já si myslím, že se sluší, jako jsem jmenován předseda finanční komise a se sluší taky, abych já k tomu něco řekl. Finanční komise se velice podrobně do pozdních večerních hodinách projednávala materiál, který měla k dispozici k rozpočtu. Nebudu se spouštět do jednotlivých detailů, protože některé otázky, které vznikly, já jsem si je projednal s vedoucími pracovníky tohoto úřadu. To, co jsme zaznamenali, je jako do budoucího rozpočtu. Takže stanovisko finanční komise bylo takové, že nikdo nerozporoval návrh toho rozpočtu a stavím názor je takový, že bude-li někdo bude šáhat, tak řekne, odkud kam se to, odkud se chce vzít peníze a kam se dají. Potom bych ještě řekl, že silně cítíme v tom rozpočtu to, že jsou vázány nějaké smlouvy z předchozích let, které přes VRR přecházejí do těch dalších let a v podstatě nic se neděje. Ty dlouhodobé smlouvy si myslím, to zatěžují současný rozpočet městské části. Děkuji. Já vám děkuji za slovo. Dotazy jsem nezaznamenal, takže pořadí diskuzních příspěvků je pan Hrabal, pan inženýr Korbel, pak jsem dostal přihlášku opět pana Roberta Vašička a pak budou následovat pan Gabriel a pan Mlinský. Čili pane Hrabale, máte slovo.